Čaute, to je Duke a vítajte pri Horse Venting 3, je to so mnou Karby. Čau, já zdravím i svoje diváky, i jeho, tam toho, Žurina. Dobre, hráme polskou gru. Horse Eventing, najmä. Já to mám úplně rozbité, takže správnější verze bude na Karbyho kanále. Správnější. Najprv vybír z koňa. Vybír si koňa. Počkej, vybír svojego ulobieného koňa. Poznej, kedy zarobíš už trochu peněží. Budeš možná go ubrať. Já chcem hnědého. Já si dám bílýho teda. Ty já robí vůbec nějaký rozdíl, když si dáš jiné vlasy, já mám furt blondiaté a přitom klikám na černé. Já jsem si dal jiný pozadí, kámo. Dám si černé vlasy. Já si dal bílý, žlutý si dám. Ty já dám úplně gíčové nechutné gace. Fuj. Dám si jednou obyčejnou košili, prostě víš co? Ona může mít růžové boty, tak to chce. Černý bezpečnostní trenýrky. Kámo, já jsem úplně rozbil. Ale to si máš kupovat aj počasie, ty. Koumíš si, začnou. Zamračené kone. To jsou klobouky, já myslím, já že to koní. Já to mám hotové, počkaj, já si jdem. Pomienuj si, počkaj, nadaj koňovi imě. Gotové. Čo si... Imě koňa, si... Herbert. Herbert, tak čo si dám já? Gejza. Gejza. Teraz jak to potvrdím, já to úplně rozbité. Aha, dobré, mám to. Tam, dobrý, zagraj. Regionálne. Tak. Regionálne, to první vlevo? A mně se to úplně rozbilo. A dobré, už to vidím. Dobrý, já mám ladovanie, či idem, co zagraj. To. Zagraj. Zagraj, X-ko skáčeš. Dík, to je GTAčko, jak hajzl. Já už úplně cvalám, kamo. Já taky, ty krám, teď se teď možná porazím sud, ne dobrý, ty krám, já bych se tím mohl živit, krám. Já bych se tím mohl živit. Počkej. Oh, sudy! Respekt. Dobre. Respekt. Respekt. Dobré jazdíš, kamo, respekt. Víš, já si to úplně dávám, či ti dává. Oh, dostal jsem nějaký neurčitě, že našláš. Vykonaj skok, 10 skok, čo? Asi, že se ani jednou nenaboural. Jsi ti dal nějaký bonus k pojistce. Pojistce. Je to opět rozbité, ale je to super, lebo to dám na větším rozlišení. Abys... Mám 150 pensí, kontinuju. Kontinuju! Počkej. Kefujem, už kefuju. Počkej, ano, kefu kupím, a i žrádlo můžeš kupit. Gotové, počkej, vydrž, já tam idem hned. Čo mám urobiť? Spamer. Spamelaňáve. Čo mám urobiť? Mě to úplně padlo, alebo já nevím. Já mu dám jabko, tu máš ty hajzle. Počkej, ale čo mám urobiť, tyhle? Já musím kýblem hejbu pod tom. Ale počkej. Já dám prostě hotové a ono to nič neurobí. Tak tam máš asi nějak resizlý, musíš kliknout vedle. Počkej, tak já si to dám, já si to zmenším. Aha. Čekám na tebe. Počkej. Čekám na tebe na druhý regionálnej ja ukravy. Já to mám furt rozbité, ale já bych to musel reloadnout. Chápeš to, mně to nejde. To čo je, já dám gotové a nič. Gotové a nič? Budeme si to rychle do angličtiny a... Ready. A nič. To máš to resizlý asi. Musíš to zmenšit. To se nedá. Já to rychle refreshnem asi, ale ne. Dáme nějaký střih. Já to refreshnem, počkej. To netreba stříhat, já to mám za chvilku. Já si zatím upravím koně. To se musí natáhnout teraz asi, ale ne. Já jsem si za 150 koupil nějakou hadici, či co to je? Hadici! Počkej, ne, já tam mám další koně. To je super. No, už to jde. Počkej, co si, já si chci koupit nějaký... Počkej, počasí si nemůžu koupit. Rozbité. O, bílýho koně jsem si koupil za killčo. Mně to nejde, your horse is hungry, make sure your horse fed and groom to keep him happy. Tybu jabko. Já mám zagraj, počkej, čekám to... na těba. Ja tak to já musím nakrmit. No já kefujem. Já už jsem dokefoval, už se leskne ty krávy jak psí kůlky. To je debil. A já to mám maximálně rozbité, ale. Počkej, tak ready. A jdeme ďalej, pojď, tam si pl. Zagraj, druhý regionál, ne? Už mi to jde. Tak jo. Tak tady čtyři šustíme tu krávu, ne? Zagraj, jdem. Zagraj, x-kem, plácaš krávu po rici. No? Papardele. Ideš. Hej, ty krávo, kam jdeš? Ideš, presne.
Já mneš. No, mám to. A druhou. No, prvé mám. Cože, mě tam ještě nedošlo. Mě šlo úplně na druhou stranu. Mě tam, ty jsi super kráva. Ty ho považíš zastavit, čo jsem povedal? Choď tam, dobré. Mám další. Bacha na ten barel, ty hajzlo. Hej! Hej, hajzlo. Pojď na druhou stranu. Mně jde dobré, já mám šikovnou krávu. Tudy, ty svině, teda. Ty, svině. Víš? Ne, nechoď k tomu barelu, nechoď k tomu barelu. Prostě nechoď k barelu, ani mě. Teď tu je. Tak, hodná ta kráva. Mrdnou ta kráva, ona prostě zastaví. Tudy. Vyra kráva ti poplacnu ti pory ti zastaví. Choď už tam, ne do sudu. Tam. Nezastavuj ty ringla. Ježiš, ona pred celom zastaví. Ja jež, som tam. Jež. To dal. Za 200 to mám. GG. GG. Dal som to, počkám na teba. Je kráho, tele, jak svině, ladovanie mi to dělá? Utadovanie, nebo co to je? Počkej, konkurs ukončený. Tak kým ty niečo urobíš, ja si idem niečo kúpiť. Ja už jdu zagraj. Tak počkaj, ja si kúpim niečo rýchlo. Počasie, ne, nemôžem ešte. Kašlem na to, to sa neoplatí. Tak regionálne 3. Drezáš, pojď. Konkurs, dresáš, zagraj. Zagraj. Hej, tady to je to, jak dělat ty 360. No hej. Jak už to pozná. To je super. Ježiš, to je blbá hra. Je úplně super hra. Vlastně chodí po boku, víš, se šoupe se po tom trávníku. Hej, on teď dá 360, ty krávo. Nebo na městě, to je super. Počkej, teraz dá 360, pozeraj. 360 jak hajzl, to běhá na zem, na městě prostě. Najlepší jsou ty fanušíkovi a to hadečkovi vzadu. Asi jak mají ty ruce nahoře prostě. Perfektní ruch. Jestli to odpadne. Ježíš Kristi. Perfektní musíme ruch. Pak musíme si ho pak naležit. Na vozkové. Koňa. Mám nějaký achievement. Mám 6 z 5, to je dobrý. Já, perfektní ruch. A on si skočil, čo, to je frajer. Tam ty vysmiatí ľudia za tou prehradkou, ty. Nechal si. Taký šťastný z koňa. Díko, ona sa poklonila. No my taký, jo. Ja som šťastný, že je to dobrá gra. Vzadu proste Google Games plno. Tu dať reklama proste. Billboardy. My robíme reklamu jak hajzl, ale. No, teď budú mít největší návštěvnost proste. Tak za celou svou kariéru nemali takovou návštěvnost. Dobre, já to mám už. Perfektní ruch. Mám za sebou za chvíli. Já už jsem se zastavil. No, ještě ne, ještě jednu. Dostal jsem 200 dělíků. Můžeš koupit počasí. Počkej, já ještě jedno pojedem. Ne, konkurs ukončený. Mám 9 z 5. Kontinuj. Level 1. Se podívám, jestli se nemůžu koupit takovou hadici nebo co. Kontinuj. Já mám těž level 1. Hej. Jsem mu dal mrkev tomu svini. Teď můj šoupu po trávníku. Ne, nebem nič kupovat, já si kupím. Počkej, idem ho nakrmit. Mrkvu mu kupím, jak ty. Jak se to kupuje? Klikneš na tu cenu. Žer! Dobrý. Žer! V kyblíku. Já jsem si koupil hnědý bezpečnostní trenky na začátku, teď si ji přebarvím. Já koupím hadicu. Hadicu, to už jsem koupil. Čekej! Teraz ho vykefujem. Není lepší kon než vykefovaný kon. Ještě ani nevím, k čemu jsou ty hráby. Tyk, ale on je úplně šťastný z ničeho prostě, dáš mu nakrmit. Vykefuješ ho a je šťastný. Dobre, pojď dálej. Krajové, máme krajové. Krajové, ty krásy. To už bude těžký, ale jako to už bude hardcore. To rankeda. Hej, to je. Zreportuje mě. Rankeda jak hajzl Polska. Ty, ale tak to už je hardcore prostě. Vidíš, kolik je tam prekážok?
Hej, ty krávo. Na dvore nemám. To nedám. Oooo, oh, když jsem to skončil, ještě víc, hodně boss. Já úplně na poslednou chvíli prostě, to máš jak Need for Speed, víš, prostě ti to dodá nitro, keď až blízké minutě, či jak to bylo, víš. Těsný, přítěsný, jako těsný, jak to bylo, těsné minutí, nebo je to. Máš prostě nitro. Na koňovi. To. Já si představ, že by si tuningoval koně, oh. Víš, podsvětěný, alebo tak. 16, 16, like the boss, tak, my prostě. My jsme prostě dobrý. Nejde poliaci. Hej, já ho za to vykefuju, prostě, asi zaslouží. Zaslouží kefing. Tu máš dobrý koň. Já tu máš, oči, kefujem oči, já teraz ho postrikám do oka. Nejde. Nejde. Já mu kefu prdel, tak. Já mu ostrikaj mu prdel. To musíš kupovat furt nové? Keď dáváš hadicu? No jasný, pět jich máš. To je to na hovno. Já už ti dám, ještě dám mrkev, víš co, dobrý, ať je šťastnej. Ať si užijeli těm mladý. Já jsem mu dám mrku. Počkej, já ještě pozrám, či mám koupit nějaké... Já si mám koupit nového koňa! Cože? Zebra, ale koupím ho. Taky kaž? Bělý, pod tím hnědým prvým. Jo, toho už jsem si koupil. Jaj, sakra, jak to fialového? To musíš mít level 12, ty, ale musíme to jet fakt prostě. Zebra. Chod do... Musíme jet mosty. Daj si dole, tam je fakt zebra. Kaž? Ty krávo. Hej, ale ty koně se ten fakt tuninguje, tu máš normálně sedadla. Ty vago, ty můžeš dať preč aj ty podkolenky, či čo ty? To nechci. Dám preč? Já jsem si jedal kostičkovaný, já si jedám růžový. Ježiš ty. Ne, čekej, já zelený. Já musí být. Já vypadám jak retard, prostě na červenou hrivu, to musíš. Hej, já jsem mu dal medaily, nebo co to? Růžovou, to jsou věci, ty. Já jsem mu dal roh, on je jednorožec, já mám jednorožec. To je jasný. Kde to je? Jedna, mama já, unicorn, já! Počasí si chcem koupit. Ostiakni pod som 2, aby nemůže, level 2. Pojďme dát level 2, pojď. Ej, já nemůžu nic. Zagraj, pojď. A co? Zagraj a jdeme, jaj? Jaj? Tak musíme znova plácat tu krávu po ryti asi. A kde plácat krávu po ryti? Zagraj, pojď. Aj, běž. Běž. Poradně ti jebnem po ryti. Ne, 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 tam je sud, na to ani na to, ani na to nemyslím. Crazy prostě. Tak hajzu. Tudy, tak, tak, hodná kráva. Ach, vy pěkně, tudy, tak, ne, tam je barel, ne, tak. Tak, ne. To úplně rage, že opět kludě. Tak víš co, já mám trošku blbý krávy. Ty krávy jsou úplně mudré. Ne, tam je barel. Nedotkni cílaka, sakra, já jsem asi chytil barel. To už nebude, to už je prostě zemiaková. Kráva, kam jdeš? Jsem ti to dovolil jakože, alebo nechápu. Tak věš už krávo. Krávo, kam jdeš ty kráva zprosta. Ooo, 200 jsem dostal. GG. GG, najviac. Mám to. Konkurs u koncernu. Krávo, to byly nervy. Krávo. Mám level 2. Je to... A nemůžu furt nic? Je to úplně rozbité, ale... A máme level 2, nevadí, tak jdeme koupit to počasí. Já jsem si koupil, zamračené. Ne, co to je? Západ slnka. Jo, to je nádherný. Koupím si nové vlasy, lebo můžem. Ne, to je tvárnová. Či ne, to jsou... Ty, já jsem si koupil make-up. Ne. Aj novou, ty jo, nové triko si venku. Aj boty nové můžem koupit. Ty vole. Aj klobuk, ty, já chcem ten slamený. Já mám slamený klobuk, to je super. Já taky. Ne, já jsem si vzal ten černej, ty král, ten je. Já jsem si koupil poradnicu, ježišmere. A gotové? Já jsem si koupil cop a vyzerá strašně nechutně, dám si růžové vlasy, lebo můžem. Hej, ale co teď? Ty, já nevím. Já si zkusím dát ještě zagraj a dám si znova to druhé krajové. A keď to nedám na zlato, tak to už na to kašlem, to vypnem. Rage quit. Já už to mám na zlato, ale tak já si tam ještě jednou, viď? Já nemám, já jsem to dal na stejbro, nechápem proč. Že si to ty, tak... To pojď.
Dám, viď? Tak nesmím zastavovat asi. Já jsem nezastavoval, jel furt na plný plyn. Já jsem brzdil, lebo ten koně márný. Tak víš, jsem si koupil nové brzdové, ne? Na koně? Brzdový světla. Na koně. To je super. Já jsem si koupil novou trumpetu. GG. Kráva, valím jak hajdu. No, já jsem si dal teda, jsem zarobil 200, koupím počasí, alebo ne. Oh. To jsou úplně expeny, ale... Není šance ma dať. Dobrý. Už máš třetí level. Ty hej. Počkej, já se podívám, kolik mi to dalo. Nemám, ještě jednou si to dám to samý teď. Ještě raz? Hej, ale já jo, mám jo. Za tu kravu těž zlaté a furt jsem krajové. Já musíme být level 3, aby nám išlo ďalšie, chápeš? Já mám pocit, že jo. No, je to tam tak napísané. Dáme. Tak jdem, ještě já už valím. No já už valím. Já už těž. Rozběhni se ty. Doláva vy koně. Dola. Já prostě valím ty krávo drifty, počkej. Dobrý. Házíš tam taky drifty a gajzu? Kamo, ježišmarja. Kamo, dám si 360. Její! Já se tady skáču veselé. Iba na místě, ne? Šoupu se tady potrávím. Já jsem čekal, že keď dáš dvakrát x-ko, že to urobí nějaký super jump, ale tak. Ale nic, no, víc. No, úplně ma zklamal ten koň. Vymením. Ne, já jsem naboural do krabice. To jsi dosral. To jsem dosral. Já už by se mal být level 3. Já nevím. Ladovanie. Taky. Nebo tadovanie. Ne, ještě raz musím jít, sakra. Já už mám level 3. Počkej, oh, můžu krajové. Já si dám jedno, počkej na mě, daj si jedno. Můžu šťouchat krávu krajově už. Super. Počkej, já to ještě rychle dám toto. Ne, já jsem nabural. A už tam není další nový počasí. Počkej. Já se podívám, počkej, tady už jsem byl, tady. Nevím, co jsem si koupil, ale... To je úplně super hra. Je, já jsem si koupil podkolenky. GG. Ty krávo. Koupil jsem mu kukuřici, dej si, kámo. Dej si. Na ty noho pozdu. Dej si, kámo. Tak dáme poslední krávu a můžeme to ukončit, ne? No, dám. Tak čekám na tebe, už, nebo? Už, to, už jsem dohrál, už mám level 3 asi. Tak, já už jsem zapl krajové. Počkej, mám z toho striebra, to jsem dojebal. Tak já počkám na tebe, ještě, no to zagraj. Já ještě rychle vykafujem. Dobře, dělej. Je tam, čekám na zagraj. Už jasný, dobré. Ne, dotykuj cieľaka. Krajové, ideme, pres... poď krajové. Už jsem dal zagraj. Zagraj. Ty, toto už je ale ťažké. To je ono, ja už mám za... Běž doprava, ty svině. Ty krávo. Teda krávo. Ty krávo, to je Gordon. Woo! Jen tak, mezi barely. No uver. Já to úplně lámím, ale tak... Já jsem VXpenny. Dobrý. Já jsem VXpenny. Já mám VXpennu krávu prostě. To je Taurem. Tudy! Tak, hodná kráva. Ty krávo jsem jí na větek pár. Já bych mu dělal GPSku pro krávy, kámo. GPSku pro krávy. Kej, tady to musí obejít, krávo. Točkej, obejdi to, ty svině! Krávo, ty debil! Ne, já jsem skodil barel. Jde úplně márnu krávu. Hej, normální se práší z kopyt. Prášivá kráva. Obě. Kámo, já jsem si to začal cvávat s tou krávou. Ani ty svině. Ty svině. Teda. Nedotíkej se toho barelu, ty hajzlo. Hajzlo. Tam. Ne, kam jdeš? Ale úplně na druhou stranu, to svině. Teď jasně, že to asi hráme pol hodinu. Jo. Ne, barel, ne. Ježiš, ty jsi sprosta kráva. Já tě zreportujem. Zreportuj tu kravu. Hej, dobrý, mám bronz. Dobrý, já mám čo, počkej. Dobrý. Čo mám já? Já ti poviem hneď. Dostal ani jeden... Nedostal jsem ani jeden tolar. Ani já. A ne, dostal jsem 150. Počkej, já jsem dostal... Dvakrát 150.
Ty jsi netrefil barel? Jeden iba. Já jsem netrefil asi tři a ještě jsem tu krávu svýmu. Jste z ní prešel? No. Za to je minusový bod? Jo. Tak to si jdem na ní, tak furt panečně. Tak ale já už ne. Dobre, já to iba rychle prejdem tu krávu, já to vypnem, počkej. Tak graj, ideme prejsť. Jeb, nedotkni cieľaka. Watch me. Já že to robím jako sexy animace, že se vyjeme, ale... No dobré. Já z něj jdu srdíčka, když mu nasadím ty podkolenky. No dobré, tak se rozlučíme. Tak doufám, že se vám plíbilo. Že se tato super chlapská záležitost lubila. Keď sa to lubila, dajte like a možno urobíme ďalšie. Ne, až mě možná najdeme ještě nějakou chlapštější hru. Ještě nějaké kepka. Hej, vidíš ten koskatý strom, co je tam? Ano. Jak je tam jenom ten křížek, ne? Počkej, ne, já jsem si koupil jinou oblast. Já si tam do pičky. Takže pokud se vám to líbilo, tak zanechte like. Koukněte se na Dušanovou verzi, ano, která je pod videem. A těž se kuklíte na Carbio, které je pod mojím videem. A mějte se, čau.